Ahoj, vítám vás u dalšího videa, jmenuji se Getfire, vedle mě stojí Shadran. Hello. My vás vítáme u Pixel Town 11, 12, 13 díl. Něco takového. Možná 12. Jeden z nich bude správný. Sudý číslo by to mělo být, takže 12. Tak a my se vydáváme z Lavender Townu, lomeno Lavender City. Do Saffron City. Jej, a proč se tam vydáváme na přímáka, proč tam nejdeme třeba teleportem? Protože tohle je větší romantíka. Jo, okej. Okay. A ty chceš porážet ty trenéry, co jsou na cestě? No jako chtěl bych, ale oni už jsou stejně mrtví. Aha, jo, vlastně ty jsi tady byl, tak jo, jasný, to je hotový, no. Jo, brkej na drát. Bum. Okej. Okay. Já je přeskakuju jako, že si říkám, mám dobrý levely, ty je tady přeskakuješ jako, že s ním už nemůžeš bojovat. Není něco v tady tom baráku? Pomrkli to. Kouknu na to. Je tady pokebal, v něm dashberry, okej, jak jsi mi zahodil. Já mám Enigma berry. Výborně, člověče. A ještě jim tady nechám i mám tady Enigma berry a Rova berry, tak jim tady všechny nechám jako dárek. Ty jsi tak hodnej, člověče. Víš co, přijdeš, vezmeš si jeden pokebal a necháš jim tady za to dvě věci. Ano. Jo, ještě tady mám mail, ten jim tady taky nechám, buble mail. A píšem tam něco pěknýho. No, vzal jsem si pokebal, viděl jsem tam berry, nechal jsem vám dvě. Není zač. Kaká, tady jednoho frajera rozmátím po cestě. A tamhle je další pokebal na cestě. Great Ball. Great Ball? Mhm. To je výjimečný, to chci vidět, hele. Jak jsme ho nepotkali. Jo. Kousek zpátky, tamhle tudy jde. Je tam někde ve stromě, v keři? Ne, leží tam na zemi, jakože mi dropnul Great Ball, takhle. Počkat, nechápu. Kdo ti dropnul Great Ball? Pokeball mi dropnul Great Ball. Takže to je obyčejný Pokeball. Jo, to je obyčejný Pokeball. Oh. Tady někde byl. Jak jsem běžel jo, dolů, už vidím. Dobrý. Jo, vidíš. Fajn. Favorite mail? No, tak já jsem vzpomněl ten Great Ball, ten třeba mám šanci, že bych někdy mohl použít. Jo, no, to je aspoň ušetřených 500, hele, člověče. Jo, 600 dokonce. Ty si stejně kupuju, za blbou cenu i 700 klidně. Asi tak. Já myslím, že hle přijáme jenom 20% popravdě. Se tady zjedu podívat do patra, tady by mohl být. Hele, talk to Oak Assistant. Aha, co říká? Potřebuje Marsh Badge. Marsh Badge, to máme? Nope. Nemáme. To není první frajer, kterýho jsme potkali popravdě. Přesně tak, tam před tou Digletí Cave-kou byl taky borec, ale ten vyžadoval no, počkej, ten třetí ozak. My jsme potkali ještě jednoho v tom městě, kde má Jim Giovanni. No vidíš, tak na to už jsem úplně zapomněl. Tak možná, že už pro něj máme ten oznak, který po nás chtěl centrat to. Možná, že jo. Asi nějaký quest do budoucna. Mě to tady něco píše. To by to nepsalo? A ne. In the Dark Alley. Já to jestli mám čistý, je to nějak moc toho? To říká ten Peršan? Nic. Mám jim dostat nějaký jídlo tomu Peršanovi. Se mnou nemluví, já mu nic nepřinesu. aby byl spolupracovník. Nějaký speciální, ale v tom je vidí ten potenciál, jak si promluví jenom s tebou. No. Co je tady to? Fighting gym? Myslím, že tady to je fighting club, opravdu. Tady bysme mohli dostat nějakého hitmanýho. Je dost možný, ale nevím, jestli se do toho chceme pouštět. Jo, ok, ok, evidentně ano, ok, ok. Stealth Rock. To máš? Můžu se naučit, ale já to asi nechci. Ne? Jak chceš? Koho to mám poslat teďka? Majma? Můžeš to zkusit. Třeba bude nejlepší. Psychik by mohlo docela dobře fungovat, ne? Měl by. Ještě to mám ještě nějaký ty... Machamp. To je docela dobrý champ. No jo, podívej ho. Acrobatics.
To je takový malý, jo. Proti němu. Ty krásu. On tam má ještě Blaziken! Ty jsi ho potahal. Já jsem, to je jasný, že jsem ho potahal, ale podívej, se teďka na mě vyvalil. Ale počkej, to není vůbec jasný, to je úplně legendární, to, ten super salat na toho Machampa. Wow. Ale v pohodě, teda šparka Acrobatics je dole. Už tak, že bych mohl začínat stejně. On se probral, sakra. Koho teďka? Bleskosvoda asi ne. Onyxe, že mám zkusit Onyxe? Ta Fren má hodně slabostí. Já proto Torčika nemám rád. Protože on je slabý stát proti všemu, co jde. Jo, no. Asi 7 slabostí, myslím, že má. Další hitmodlí, kde to bere? Sakra! Teď se nezdá. Tak já se zatím projdu po okolí. Třeba něco najdu. Když se tady rozsekáš. No. Tak tady nic není, tak... To nebude taková sranda tohleto jako. Tak tady jsou schody, které nikam nevedou. Docela výsměch. Ne! Tomu nevěřím, já snad použiju radši ten Max Revive. Máš posledního Pokémona? Jo. Revive použiju, na koho, kdo to zandá? Počkejte 3 vteřiny, abyste dostali svého Pokémona. Hitmonlee, Hitmonchan, okej. Okay. To asi mohl nejdřív porazit toho Freira. Welcome to my dojo. Porazil se ho. Nice. Tak co teď? Challenge. Runy. A když se podíváš tam nalevo, tak tam jsou nějaký ceruky na zdě. Room on the left, co je room on the left? To je, jak jsou tam si ceruky na polici. Pick Hitmonchan. Pick Hitmonlee. Co je lepší? Ne, podle mě Hitmonlee. Tak já si jemu Hitmonchana. Jestli ty chceš Hitmonleeho, tak já beru Hitmonchana. Dobrá. To bych mohl vycvičit na tu Lorelei. Na koho? Na první osobu z elitní čtyřky. Aha, okej. Okay. A co má? Ledový. No, klidně můžeš. Teď jsem se uklik, ale vůbec mi to nevadí. Level dostal stejně, tak proč ne? He, pojďme, Thunderfang, paralýza. Minul. Ty krás, ty ho docela dobře se řízal. Je na ránu, easy. Dobrý. Tak si pik jarem. Okej, okay. čekám tři vteřiny, pik, nic. Krodem, možná, že bych měl poklepat na tadyto. Možná bys měl. Indeed, I have lost. Okay. Ale když počkáš podle mě dostatečně sekund. Mám ho. Tak si můžeš vzít i toho druhýho. Já myslím, že to mají ošetřený. Že ten quest pak můžeš přijmout znovu. Já myslím, že hele, to čeká jí něco jako rok. No, to jako, to nepopírám, ale... No dobrý, ale tak jsme se dostali jako do Saffronu, dostali jsme tam jako Pokémona a teď kam jdeme. Teď kudy se jde dál, ty jsi říkal, že zdáš mapu. Já bych se možná podíval tady to, jestli na něco narazíme. Kam jdeme? Na jich. Teoreticky jsme měli jít někudy na jich. Možná já bych možná i přeskončil tady to. Zkusil najít nějakou cestu. Hele, mám... Tam asi skákat nebudu. Co máš? Já jsem to tam mohl přeskočit za plot, víš co? Aha. Tady to dojde, no. Tady to vypadá jako, že bychom se mohli někam teoreticky dostat. V tom lepším případě. Třeba do prčic. No, teoreticky. Když to není český server. Tohle vypadá... jako stadion, myslím si. Vypadá jako extrémně velká budova. Jaké teleport, že pro mě to bude jaký další město? Co je tady to? Saffron City. Okay. Počkej, viděl jsi Saffron? Aha. Ale počkej, jsme na dobrý cestě. Stejný nám teleport. Protože tam to ukazovalo ulice 8. To myslím, že je ta správná ulice. Nebo možná, tohle že je Celadon. Tohle je Celadon. Možná, že to bude ta špatná ulice. Možná, že máme jít přes ulici 6. Tohle je Celadon? Mhm. Jsi si jistý? Jo.
A sakra. Kam jsme to došli? Myslím si, že jsme se tou zkratkou mezi barákama dostali do o dvě města špatnějšího města. Dobrá zkratka, ale čuvač. Víš co, zálezeš mezi baráky a jsi se v pejným městě. Já, dvě možnosti, budeme ploutit dál, anebo se vrátíme a nateleportujeme se do Safrodu. Tak můžeme se naportit odsud, že jo? Však jo, však tam jak jsme běželi kolem toho krámku s kolama. Běžím za tebou. Ok, tohle nikdo neviděl, takže ok, dobře. nejlepší Pokémon za tady tu epizodu? Tu beru tak v půlce, tyjo. Okay. Hej, tady jsem našel nějaký raketák, tak jo, rozbiju, když už tady stojí. Když už tak už. Tak dáme si v Celadonu hele, jeden fight, dáme si v Safronu jeden fight a třeba dojdem do Vermilionu za pár dílů. No. Zase už ale budeme mít všude ten hlubinej průzkum. Safron City, ok. Tak já se teleportuju do Safronu. Jo, já jsem ztratil, kde je to teleportační zařízení, takže. Fakt? No, já tady teďka tím nějakého šačka, tak já ho rozdrtím a potom průhle dál. Jsi ztratil, ty. Co tady to říká? Tady to říká Route 5. Myslím, že je na druhé straně města, popravdě. Mám se teleportovat zpátky, abych tě našel? Ještě nevím, že jsem nedobojoval. Hej, a docela se vzděj. Team Rocket Badge. Wow. Aha. Co s tím? Já nevím. Asi do budoucna něco. Practice jsem. Battle Arena. Kde seš? Jo, tam. Já jsem to ještě nestihl, já jsem si myslel, že to je tahle chalupa, tak jsem vlezl do špatný chalupy, no. Ona mi právě vždycky pořád stejně. No, právě. V každém městě. Ale, jo, tam to vypadá taky podobně. Viridian, Fuchsia, Lavender, Saffron. Saffron, you do not have permission to warp there. Děláš si sranu, víc jsme tady byli. Já tam nemám asi unlocknutý warp. OK, tak. Tak já se naportím zpátky, nazdar. A jdeme vymyslet, kudy jsme zkusili tady tu ulici 8. OK. Teoreticky musíme někudy zpátky, jakoby, protože do Saffronu se máme dostat až později. Tady to je do Saffronu. Tu Saffron. Chceme do Saffronu? Ne, my chceme do Vrmle. Pojďme tudy. Zkrátka. Ten název epizody byl úžasný, hele. Já myslím, že to úplně sedí. To, ale tady je úkol. Vezmem si úkol. Ne, já to tady nechám. Jsme se náhodou rozhodli se sem vrátit. Talk to old man. Hele, já myslím, že bychom se sem mohli vrátit, protože je tady stadion. Aha, čtvrtý. Čtvrtý. To by znamenalo Eriku. Uh-huh. A pátý je ve Fuchsia. Což znamená Koga. Uh-huh. A za Kogou se máme dostat přes nějakou cyklistickou stezku. Tady toho znal? Tady toho rakeťáka? Jo, ok, já ho rozbiju. Blbě čumí, dostane na hubu. Se jenom ptám. Hele, Route 16, 17, 18, do Fuchsia. To není zrovna ona, to co mi hledal. Já mi hledal spíš jako něco jako... Ty ulice jsou špatně popsaný, mám takový pocit. Tam píšou, že jste tam tudy do Fuchsia? Ne, jako tady to je dobře popsaný, ale jako myslím, že na webu jako ta mapa lhala. Hele, nevrátíme se přece jenom tam na ten most a nepůjdeme přes ten most? Já myslím, že ne, ale čověče. To dáme, to půjde, to je jedno. Ale už mám druhý odznak. Fakt, ok, hustý. Team Rocket Badge. A tady je Pokéball. Máš fajn, čověče, já jsem tady zatím našel... Pokécentrum. Trainer itemy, TMka. Celadon Department Store. Ty běháš po Celadonu? Evidentně. Jo, běžím za tebou. Já myslím, že jsme úplně ve špatném městě. Zkusil bych to zpátky do Saffronu asi. OK. Hele, tamhle se nějaký prcek s Charizardem, ten taky blbě čubí dostane na budku. Saffronem to ve Saffronu. On tam furt někoho fatí. Takhle se nikam nedostaneme. Tak aspoň něco dělám.
Nevím, jestli to pomáhá. No, to je druhá věc, no. Zdaj to. Practice Battle Arena. Tam dostaneš jeden odznak. Bacha, tady ten borec je nějaký nabustovaný. Dává docela dobrý bomby. OK. Tak já se vydávám na ulici číslo 8. Vypadá do Saffron. Já bych tipnul, jako že jsme měli jít úplně na jich, že jsme to trochu vohli někam pejnám. Že jsme to tam třeba našli. Jak to vypadá s tebou? Já tady trčím toho maníka, který blbě čumí, jenže on blbě čumí blbě pořád a už budu trčit pátýho Pokémona a byl mě teda šestýho a furt blbě čumí. No tak ten těhle aspoň někam pošle, to zabere. Jak to mělo, že by to mělo být někde tady tudy. Jsem zpátky v Saffronu teďko. Kdyby jsi mě hledal? Vida, gilotina. Mám se naučit gilotinu? Asi jo, ne? Nechceš? Já myslím, že gilotina bude dobrá. Ale myslím, čeho to mám dát? Mudshot, Metal Claw, Stump, Skull. Skull určitě ne, ten si chci nechat. Metal Claw. To záleží na tobě. Asi Metal Claw dám pryč. Mám zkoušet gilotinu. Nechceš? Ježišmarja. A jak ty pohle, že by to mělo být někde tady? To je ideál. Schovaj, kam teďko doběhnu, hele čověče. Vidím nějaký budovy před sebou. Vypadá na něj, ne? Jak fungují one hit KO útoky ve spojení se Sturdy? Já nevím, to jsem nikdy neskoušel. Pozor. Vermilion City, Proč jsi tam dostal ty čítre? Běžel jsem ze Saffronu pořád na jich. Přeskočil jsem řeku a jsem tady. Fajn, tak já nevím, jak se tam dostanu, ale to taky nějak zkusit. Friendball, nice. Si můžeš teoreticky dostat přes ulice 8 zpátky do toho. Do Saffronu. A já si tady s tím popovídám s Alekidem. Že ho zdravím. OK. Go! Kam běžíme? Už tady má nějaký závod, já si tady teprve čtu, co děláme. Power plant? Absolutně netuším, kde to je. Power plant, není to tam, kde jsme byli předtím. Myslím, že to je jiná power plant. To je jiná power plant. Aspoň bych to tak typoval. Jste aspoň plňovám, co je tady ve městě. Já si musím najít nějakého lepšího elektrického Pokémona. Genghis květnul, čověče. Kdo květnul? Genghis květnul. Na Genghis květnul prý potřebujeme Thunder Patch. Jo, tak myslím si, že to asi nebude takový problém. Určitě. Další biraltně postavený Pokécentrum, který nikdy nenavštívím. Se kouknu akorát do Martesty, jsou nějaký pěkný věci. Dusk Ball, wow. Wow. Upgrade. Tak, kde seš ty? Na cestě mezi Saffronem a tím druhým městem. OK, to je taková ruda. Je to ono? Ne, já jsem teprve na ulici číslo 8, víš? No, to je ono. Taková ruda. Taková, no. OK. Tak potom to můžeš vohnout, jakmile zajdeš do města na jich a měl bys... Rovnou doprava bych řekl. No, rovnou na jich. Talk to the guard.
To bych chtěl asi donést ten čaj nějaký. Na jí kašli. Nic neříkal. Tady je další úkol, jsem potkal po cestě Talk to Woman. Asi se utopil, hele. Jo, s tou paní už jsem si promluvil, akorát už nevím, co po mně chtěla, takže to je asi jedno. Dobrý. Ta určitě chtěla zachránit něco. Takže mám jít zase nějakou touto zkratkou, jo, se ti mám věřit. Přes les a přes řeku a jsi tady. Nejlepší skratka na světě. Tady to určitě bude SSNI. Hej, ty jste jako našel cestu někde. Jo, tady, tudy by se dalo jít možná. To je M48 round, docela dobrý. Kde jste našel? No tady, jen tak na ulici cestovali. Aha, to je dobrý. Magoberry. Tady na mě hrůz něčem nějaký Yoda, tak dostane budku. Tamhle to je Prag Stadion. Co myslíš, mám na tebe počkat nebo mám naběhnout do stadionu? Já nevím, já už to skoro vidím na konec epizody dneska. Jep, jep. Teoreticky bych tomu mohl dát ještě 6 minut nebo něco takovýho. 6 minut, myslíš? Mm-hmm. Ty tam máš měřit času? No jasně. Jo, mně se to začalo zase zasekávat, jo, takže. Aha. A tady ten úkol po cestě splnil s tím Yodou? Tam byl nějaký úkol. Jo, tady. Se nepotkal ani. Talk to chairman. Talk to trainer. Battle the trainer first, aha. Tak to já nevím, no. Ten Boris Prey má přes 100 Pokémonů, který pozbíral. A ten Frenerk mě dá poukázku na kolo. Ty máš poukázku na kolo? Ne, já mám poukázku na nový boty. Baby. Ok, kde to vyzvednu? Nechtěl bys trochu vyškat na mě? Jasně, čekám tady. Oh, podívej se na ten čas. To letí. Bike shop. Jak? Já se ho porazil. Počkat. Serolin tak, bike shop. Je to tady pohekovalo, ne? Cascade batch musí mít. Cascade batch? Tak řeknu Cascade batch, ne? To máš? Tak já jsem dostal poukázku od toho na nový boty. Mám se vydat do Serulínu. Hej, já jsem asi dostal tady jako Charmandra od něj. Wow, vážně? Jo, já jsem dostal Charmandra. Ty krásno, co dobrý. Proč jsem si nevzal na začátku nějakého Squirtla, když jsem teďka dostal Charmandra? Třeba dostaneš ještě Squirtla. Já tě jdu najít, hele, třeba tě najdu. Earthquake. Co je lepší, Earthquake nebo Magnitude? A to, na to se musíš ptát? Asi Earthquake, ne? No asi určitě. To je jeden z nejlepších útokové hře. Proč používám Earthquake na Golbeta? Protože asi nevíš, že to je Golbet. No, nebo jsem si tak moc chtěl ten Earthquake vyzkoušet, no. A zabral. Nefungoval, člověče. Když se to laguje... Zdar. Zdar, tak se tady rozloučíme. Jasně, klidně, můžem. Ok, tak se pojď třeba rozloučit. Já tady uberu toho trenéra od toho Čermodru. Dej mi. On nechce. Dej Cascade Batch na pravým tlačítkem na tu tabulku. Ok. Já měl bych ho asi nejdřív zmátit. Tak ho zmáč třeba. Takový fair fight, tyho level 26 proti level 44. To by mě zajímalo, jak jsme se oficiálně měli dostat na tady tu cestu. No, a ty se tam někde dostal oficiálně? No já jsem proběhl lesem. Já jsem nastoupil v Saffronu do ní. V Saffronu se do ní dá přijít. Aha. Se ani nepotkal, já jsem jenom tak proběhl mezi barákama a říkal si, tady tím směrem by to mohlo být, tak to vypadalo tak nějak dobře na té mapě. A rozběhl jsem se. A potom jsem si říkal, tady ta cesta vede zpátky, jak se po ní pojímám, třeba najdu tebe, našel jsem tebe. Flareon. A jaký byl nejlepší Pokémon za tady tu epizodu? Zcela určitě můj Onyx, když se na něj podíváš, na mýho Onyxe nic nemá. Ne, nevím, co bys řekl? Teďka potkáváme hrozně moc ty samý věci. Řekl bych... Infernape. Char. Ej, já mám taky Charmandra.
Fajn, tak se pojď rozložit, protože mě se to seká, už mě to nebaví, mě se to nechce Okay. reconnectovat. A s tím teda ukončíme tady tu epizodu, takže to by bylo všechno pro tady tu epizodu. Pokud se vám líbilo, můžete se nechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, jinak nazdar! Ahoj!